Oh je, yeah, lidi, takže vítejte, já jsem Paulí a tohle je třetí našeho gameplay ve Rybanišť. Oh je, yeah, tak to je všechno, co jsem chtěl říct, a ještě teda, ne úplně všechno, chtěl jsem vám strašně moc poděkovat za to, co jste zase předvedli u minulého videa, u druhého dílu. Pane bože, to je neskutečné, jak vy jedete s těma lajkama, tam je 10-12 lajků na 20 slednutí zatím, neskutečné. Wow, když si to vezmete, tak to je, u prvního videa, to je kolikáte, každý druhý, třetí člověk. Ale bože, to mají slavní youtuberi, každý druhý třetí člověk, že jim dá like. To je úplná pohoda, nádhera. Takže fakt strašně vám děkuju. Keep going, pokračujte a budu strašně šťastný, všichni budeme strašně šťastní, doufám. Takže ale každopádně my pokračujeme v našem gameplay z hry Banished. Vůbec nevím, jestli jsem to řekl na začátku videa, protože jsem zase strašně se těšil, až to budu moc nahrávat. Tak a každopádně jsem chtěl ještě něco říct. A už vím, že jsem zapomněl na ještě jeden mod, pane bože, na začátku, no, úplně takový základní mod. Oh my Jesus, já jsem na to mohl zapomenout. Windmill. Tady nějaký strange zvuk, nevadí. Windmill. Naprosto nádherná budova. Absolutely amazing. A bakery. Tudíž pekárna. Na to jsem opravdu zapomněl na začátku. A ty mod jsem si přidal až teď, což je taky právě výhoda, že můžu přidávat mody i v průběhu hraní. Pokud samozřejmě budou mít nějaký dopad na generování terénu nebo nějaký tyhle kraviny. Ale to už by bylo stejně jedno, protože to už by ani nešlo. Nice. Takže máme toto. Máme Beam. Chapel. Takže moji lidi jsou zde strašně šťastní, protože mají kapli a ta kaple je ale cute. O můj bože, to je pěkný. To má větší. Oh my Jesus, to je mnohem hezčí než ty baráky normální. Tak s tím si někdo vyhrál, to je knut tohle teda. To se mi strašně líbí. OK, tak to by bylo tohle. Co ty máš hotovo? Tak už dobře, tak nemusíš pracovat dál. Co pak uděláme dál? Škola, jak pak staří škola? Jeden student, no to máme. Co pak vy, jak pak sbíráte, dobrý. A ještě máme tady tu budovu, výborně. Všechno vychází naprosto podle plánu. Teď teda bych akorát potřeboval získat mnohem více lidí. Protože nemám v podstatě skoro žádné lidi, kteří bych mohl dostávat, aby stávali pracovníky a mohli někde pracovat. A to taky způsobuje tam ta škola, protože tam bude trvat zase než vystudujou a to bude nadlouho, takže musíme žít s tolika lidma, kolik máme. Tudíž teď pravděpodobně nebudeme stavět žádné nové budovy, teď se jenom soustředíme na to, aby jsme získávali víc surovin. Jsou ty cute lavičky, co jsem sem dal. Aby jsme získávali víc surovin. A tak. A aby jsme to tady zkrášovali, možná postavili někde nějaké další domečky. Protože to je taky pochopitelně velmi důležité. Tady jsem to nějak plánoval, ale už nevím jak. Jdeme to zjistit, jak jsem to tady plánoval. Tady plány? Možná takhle? Je, tak jsem to plánoval, výborně. Tak jsem hodím taky jeden domeček, abych už to nezapomněl. Šup, dvojitá cesta. Tady má být cesta, autosaving, nice. Tak, výborně. OK. Takže teď byl nenápadný střih, ale to je ten střih, strašně nápadný, takže nevadí. To by bylo teda k tomu, co se stalo. To byl střih a řekl jsem vám k tomu asi tak nic. Lítá kolem mě moucha. To je důležitější, ale to nás nezajímá. Takže co máme málo? Všeho máme velmi velký dostatek, krom oblečení. To dělá takový ten inteligent, tenhle ten. A nástroje, ježiši Maria, já jsem úplně zapomněl na tyhle ty základní, nebo nevím jestli základní, na tyhle ty inteligentní budovy. Oh my jeez, ok, forget that. Toto, moment, musím začít trošku plánovat. Nemám rád plánování, musím do toho zapojovat mozek. Oh my jeez. Ok, so, sem bych umístil blacksmith. Tudíž kováře nebo nějakou podobnou havěť. Takže podobná havěť jsem. A ještě jsem teda říkal, že musím někam narvat tohohle týpka.
Ale jo, ten to dělá z kůže, tak to je pohoda. Toho narvu, dejme tomu sem. Šup, šup, tam musel. Takže, to by bylo. Nice. Baráček, sebe prázdný, ale nevadí. Takže, ta dvojitá cesta nejmi si úplně pěkná, ale tak. No. Tady se vždycky přijdu podívat sem a tady to je nádherný. Jú, i srnky se sem chodí modlit. Tak jú. A jak vrtějí zadkem srnky? Nebo jenom tahle? Ta taky? Ne, to je jenom ocasem. Ta vrtí celým zadkem. Fucking strange. Nevadí. Mně to každopádně nevadí. Jú, tady je srnek. Too much lock. Too much stuff. Já možná... Vytvoříme tady další stockpile, coal, iron, firewood. Tak je tady firewood stockpile. Já se to tady snažím trošku si nějak uspořádat, aby to tady nějak vypadalo, aby to tady nevypadalo jako... No, nevím kde. Na Marsu. A na Marsu, to je docela pěkný. Tam ne. Aby to tady nevypadalo jako... psí boudě. Kde bydlej bez moci. Prostě si boudě bydlej bez moci. To je častý problém v dnešní době. Tak, ještě bych prosil, abyste teda tohoto všechno pozbírali, jo? Asi jo, no, když jsem to řekl. To bylo fakt cool, proč jsem to udělal. OK, dobrý. To by bylo. Stavejte. Už, že mám jenom jednoho tohle typka. Jídla mám hodně, tak tebe jednoho dám pryč, tebe jednoho dám pryč. Nevím, nechci se mi dělat i dalšího. Nechci se mi... What? Hello, strange. Nevadí. Pravděpodobně se nám změnilo roční období, výborně. Máme... podzim. Máme podzim. Nice. Takže, blacksmith. Výborně. Už to stačí na to 90krát bouchnout a to bude. Tady to ještě vůbec se nezačalo v podstatě stavět. Tam musíte ještě nanosit všechny potřebné věci. A já jsem zadával ještě něco dalšího teď, ne? Ne? Tak ne. Nevadí. My fall. Takže vy krásně pokračujte. A jú, zima. Jú, to jsem zadával. No jo, tento stockpile, který ještě nikdo nedokončil. Fuck! To je tak těžký. Nastavíme tam trošku prioritu. Kdyby se někdo ptal, tak to nemá vliv na to, kolikrát na to fláknu. Jenom mě to baví. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Výborně. Top pile hotovej. Aspoň nemusí tak daleko chodit. A nehra, funguje to. Funguje to. Tudíž tady máme na normální dřevo, na firewood dřevo a na šutra na železo, na to zatím nemáme doly a kvory a random shity. To je zatím mimo můj range. Blacksmith, hotovej. Bam, bam. Ano, dělej prosím nějaké nástroje a limit. Víš ty to. Necháme tam to pade a nebudem tam dělat nějaký další kraviny. Oh man, to vypadá zajímavě. Možná bych mu tady mohl udělat takovou jenom malou skládku železa. Takový jenom malinkatý železitej stockpile. To bych uvítal. Tak 2x2, nějaký železa by se mu tam vešlo. Tak to asi určitě. Tudíž přemýšlím, co potřebuješ ty. Ty potřebuješ ledr. A na ledr tady rozhodně stockpile. Nemám. Chtěl jsem postavit tohle. Pokud jsi dobře pochopil, tak tato budova je něco jako nějaká botanická zahrada. Jednoduše řečeno, botanická zahrada. Greenhouse. Is used to plant seeds, generate seedlings. Nevím, to jsem pravděpodobně opravdu moc nepochopil, ale greenhouse se používá
k zasazování semínek a generování, kdybych věděl, co je seedlings, tak by mě to ulehčilo celý můj život. Oh my Jesus. A víte co, já to zjistím, to je seedlings. Pause. Neposlouvej se. Google. Překladač. Seedlings. Sazenice. Výborně. Nečekaně. Takže. Greenhouse se používá k zasazování semínek a generování sazenic. Nemám se menší tušení, jaký to má význam, ale já bych tam stejně musel narvat nějakého človíčka, což nevím, jestli by byl nejlepší nápad. Proto to neudělám. Tak, možná by tam chtěl dát nějaký železo. Ne, tak ne. Víte co, já vám tady tohoto zruším, protože to máte už moc daleko. No man care. Tak. Tam jsem vám ještě něco nezrušil. Freedom for all. Začíná to vypadat velmi pěkně. A velmi cool. Tak co je, jak pak má tom časem? To jsem nechtěl povodit. Už 12 minut. What? Ty prďo. Byl tady krátký střih, ale tak pane bože, to jde rychle, já bych řekl takových 5 minut maximálně. Nevadí, ale taky to je možná tím, že přemýšlím už o něčem jiným. Přemýšlím už o dalším mém programu. Ale to je jedno. Takže. To bude asi všechno. Naše vesnička se posunula kousíček dál. Jo, to bylo dobré. Tak, to bych se netahal, jsem teď udělal. Takže každopádně náš další cíl bude prostě získat víc lidí. Tada, jediný cíl, který máme. Tady prostě tyhle ty studenti musí vypadnout z té školy a být zase retardovaný, nebo prostě se učit rychleji. Nemáte moc na výběr. Nejde udělat zatočený tunel. Cannot be placed in that location. Why? Já jsem chtěl tunel. Ještě šetláču trupak. Takže ok, to je pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, budu když dáte like, jako vždycky vám to jde, vy jste profici. A těším se zase příště u dalšího videa, tehdy banished. Takže zatím. A mějte se fajn.